Dobrý den. Dobrý den, dobrý muži. Hledám nějakou dobrou hospodu. Hledám hospodu. Dlouho chodím po kopcích. Mám hlad. Mám hlad a žízeň. Abyste rozuměl, mám hlad a žízeň. Dobrý den. Co se mu stalo? Je němej. A taky tak trochu. Ale úplně neškodnej. Hledáte hospodu, co? Tak to já si dovedu představit. Chodil jste po různých kotárech. Jedl chleba se suchým salámem, co? A pil na nejvýš vodu. Tak dneska se na vás usmálo štěstí. Naše hospoda je vyhlášená široko daleko. Takovej jídelníček nikde jinde nenajdete. Tamhle. Věříte, že jsem si nevšiml? Děkuju vám. Nemáte záč. A nechte si chutnat. Jo, jo, děkuju. No už jdu, koza. No. Katko, k noze. Dobré poledne přeju ve spolek. Dobrý. Co to bude, pane? Pivíčko a něco k jídlu bych zakousl, paní hostinská. Mám hlad, že bych brečel. Dá si pán taky guláš? Jo. A hned dvojitou porci. Jo. Tak jo. Myslím, že nebudete litovat. Je vidět, že tady se porce nešidí. To ne, to teda ne. Tak, tady je to. Jak co? Chutná? To je slabé slovo. To je zážitek, na který budu dlouho vzpomínat. Opravdu? V životě jsem něco takového nejedl. To bude nejspíš tím, že jste neměl celou dobu nic teplýho v žaludku. Ne, ne. Je vidět, že jste to dělala s láskou. A to jo. Kde pak? To se pozná.
To jo. Sotva jsem ten gulášek ochutnal, pánové. Měl jsem pocit, že jsem se dostal na samý vrchol rozkoše. No jo. A vůbec je tady cítit něco takového příjemného, takového lidsky teplého. To jo. To teda jo. A co je to vlastně za maso, že je to tak delikátní? Jo, milej pane, to se nedozvíte, kdybyste naší růžence platil zlatem. Třeba. Jo, obchod je obchod. Ta si recept na ten svůj guláš vezme sebou do hrobu. Jo, růženko. Kluci. Chodili byste ke mně, kdyby vám ženský uměli udělat doma? Nemá, to že ne. Já ne. Paní Hostinská, ale já jsem tady poprvní a už se sem těžko někdy dostanu. To je sice dost dobře možný, ale neprozradím. Ale kdybyste mi ten recept prozradila, škodná byste nebyla. Ještě jedno pivčo? Ne, zatím ne, děkuju. Pak, pane, to je marný. Tohle tajemství z ní nikdo nedostane. Má ho v hlavě schovaný líp, než v nějakým trezoru. Paní Hostinská. Párátka. Co to? No, přišel jste si přece pro párátka, ne? Vyschraně zapomenu. To víte, naši chlapi na to moc nejsou. Já vím, tohle maso leze hodně do zubů. Snad se vám nebudu zdát příliš dotěrný, když už jste mě jednou odmítla, děkuji. Ale jsem vášnivý kuchař. Jo. Ovšem, jenom amatér. A do smrti bych neměl klid, dokud se nedozvím, co vy do toho vašeho božského guláše dáváte. Jsem ochoten za ten recept královsky zaplatit. Samozřejmě ho nikdy nikomu nedám. Já si myslím, že ten recept by byl pro vás nepoužitelný. Ověřte mi, bude lepší, když se ho nikdy nedozvíte. Ale já ho chci znát. Tady máte. A už mi pro Boha řekněte, v čem to kouzlo vězí. Ten recept musí mít pro vás velkou cenu. Tak už mě nenapínejte. V čem to kouzlo vězí? Že je to v mase. V mase. Ano, milý pane. V ničem jiném, než v mase. Ale jaké je to maso? Na mou duši, já jsem o tom uvažoval, ale na nic jsem nepřišel. No dobře, no.
Tak přísahejte. Ano, ano. Na co chcete? Přísahejte, že nikdy neprozradíte to, co vám teď řeknu, a že to nikdy nepoužijete proti mně. Přísahám. Ale teď vážně, paní Hostinská, co je to za maso? Muflon? Nebo veverky? A nebo že by to byl pes? Ne. Snad něco exotičtějšího? Dneska jste, milý pane, jedl lidské maso? No, tohle se vám opravdu povedlo, paní Hostinská. Nikdy by mě nenapadlo, že tady najdu takovou šprýmařku. No, neřekla bych, že jsem až taková šprýmařka. Málem bych vám uvěřil. Málem? Říkala jsem, že vám můj recept k ničemu nebude. Vyhověla jsem vašemu naléhání. A doufám, že mi to teď nebudete mít za zlé. Teď vám chvíli nebude dobře, protože i pro velkého labužníka je to na poprvé značný šok, když zjistí, že zkonzumoval kus svého bližního. Ale při vaší konstituci se z toho brzo dostanete. Ale nezapomeňte, pane, že jste přísahal. Přísahal jste, že tajemství, které jsem vám prozradila, nikdy nepoužijete proti mně. Prosím vás, kde je tady policejní stanice? Ale mladý pane, to my tady nemáme. Ale máme tu strážmistra průchu. No, a kde bych ho mohl najít? No, tohle domů nejspíš doma. No, a kde to je? No, vedle sedláčku přeci. Ale kde to je? No, tamhle, ty zelené okna. Musíte zasáhnout. No, copak. Musíte co nejrychleji zasáhnout. Přišel jsem na strašlivou věc. Ale jaká pak strašlivá věc v tomhle nádherným kraji? Já jsem 7 let neměl případ, který by stál za řeč. A vy najednou, že strašlivá věc? O co jde? O guláš. O guláš. O guláš. Z lidského masa. No tak uklidněte se. No. Pojďte dál, to posadíme není se na to, posadíme. Sepíšeme protokol. Zase bude všechno v pořádku. Chápete? To je... Uklidněte se. To je... No?
To je křivopřísežnictví. Jak křivopřísežnictví? Co? Jak? Vy jste přece paní Hostinské přísahal, že proti ní nic nepodniknete. No a tím, že jste přišel za mnou, jste vlastně svoji přísahu porušil. No ale taková přísaha je zákonitě prostě bezplatná. No přece nebudu krýt bestialitu, která nemá obdoby. Já bych neřekl, že ta přísaha je neplatná. Jak to? Pro vás by bylo rozhodně bývalo lepší, kdybyste ji splnil. Uvažoval jste vůbec někdy o tom, kde paní Hostinská to lidské maso bere? No, to nevím. A taky to není moje věc, to už je vaše starost. Ano, máte pravdu. Je to moje starost. Jsem totiž dodavatelem paní Hostinské. A vlastně jsem už na vás čekal. Jak čekal? Je zajímavé, že tak málo lidí dodrží přísahu, kterou dá té staré dobré ženě. Nebojte se. Nebude to bolet. Ne. Mám v tom mnohaletou praxi. Ale...